Jaroslav Roubík byl oceněn co by nejlepší hráč Ústecka pro rok 2015. Takový byl slavnostní úvod třetího čtvrtfinálového zápasu proti Kladnu. Do branky Slovanu se postavil Jakub Soukup. Série s Kladnem se do Ústí nad Labem stěhovala za nerozhodného stavu 1-1. Z kraje první třetiny se při přesilové hře dostal do šance David Bernat. Jehož střela od modré skončila na výstroji brankáře a Klos se k dorážce neprobojoval. Následně se uvolnil před brankou David Tuma, střela se mu ale nepovedla. Slovan se rytířů rozhodně nebal a dostával soupeře pod tlak. Ani Kladno však domácí defenzivu nešetřilo. K vidění byl útočný hokej. Diváky ze sedadel zvedla také pohledná individuální akce Antonína Melky, který se po přechodu do útočného pásma dostal také k zakončení. Od vstřelení branky ho nedělilo mnoho. Ústí papírový outsider hrálo aktivně, do další dobré šance se dostal Petr Tenkrát. Ani tentokrát kladenského brankáře nepřekonal. Smetana povedenou rozehrávkou začal akci, kterou zakončoval Roman Navara. Bezbrankový stav platil i po jeho střele. Na druhé straně se Jakub Soukup rozhodně nenudil. Oba týmy se prezentovaly útočným stylem hry, v první třetině se diváci gólu nedočkali. Nicméně o šarvátky či jiné osobní kontakty nouze rozhodně nebyla. Krátce po přestávce se Slovan dostal do vedení. Jan Klos našel Jaroslava Roubíka, který viděl úplně volného Davida Tumu. Čtvrtý gól Slovanu v této sérii. Čtvrtý gól Davida Tumy. O něco později si oba dva hokejisté spolupráci zopakovali, tentokrát však síťku za mencátorem nerozvlnili. Chybnou rozehrávku Kladna vystihl David Merta. Ten se rozhodl propast na Jiřího Kuchlera. Když to nešlo kombinačně, rozhodl se Petr Tenkrát pro samostatnou akci, obkroužil branku a dostal se ke střele. Díky tomuto momentu se David Staj dostal ke kotouči, přihrál Vítězslavu Bílkovi. Ten se dostal do útočného pásma a našel na druhé straně Denise Kindla. 1-1. Jan Rudovský trefil jen rameno domácího brankáře. Jakub Soukup dále likvidoval šance rytířů. Hostující tým byl po vyrovnávací brance velmi aktivní a domácí obrana měla co dělat, aby dokázala tak soupeře ubránit. V čase 38:07 Jan Klos našel Jaroslava Roubíka, který přesným pasem oslovil Jana Póla. Ústecký hráč střelou zápěstím poslal své barvy do vedení. Ústí se však neradovalo příliš dlouho, po 15 sekundách znovu vyrovnal Denis Kindl. Když neuspěl ani Roman Navara, platil po dvou třetinách stav 2-2. Výborný zákrok si Jakub Soukup připsal ve třetí třetině proti střele Martina Procházky. Jednalo se o střelu přes obránce. Ve 49. minutě hrálo Ústí dvojnásobnou přesilovou hru. Po nádherné akci celé formace přihrál Jan Klos Jaroslavu Roubíkovi, pro kterého to bylo snadné zakončení. Slovan se dostal do vedení. Následně Tenkrát neuspěl střelou bez přípravy. V další šanci nedokázal přesněji zakončit Antonín Melka. Dvě minuty před koncem třetí třetiny byl vyloučený domácí Ondřej Smetana a hosté dostali možnost přesilové hry. Kladno si vzalo oddechový čas, odvolalo brankáře a všechny zbylé síly vrhlo do útoku. Domácí Slovan situaci zvládl a zvítězil 3-2. V sérii hrané na čtyři vítězné zápasy se Ústí po parádním výkonu dostalo do vedení 2-1.